Nevím. A jedem doprava, no. Doprava, no. To je dobře nebo špatně? Nächster Halt, Maxfeld. Počkej, máme jet tam. Bitte an den Fahrgästen aussteigen. Vlastně, že tady to jde pomalu. Maxfeld. This train terminates here. All passengers please leave the train. Ty slyšíš tady pořád pomalu? Pořád si slyš taky. Jako je. Nevím. Musím myslet, co čím hlava, jak jdem furt doleva. My jsme se pozvolna otočili, že jo? Myslíš? Jo. Pane učitele, není to smyčka? A ti nás smyčkuje, ti budeme vidět. Jo. Pane učitele, já taky ne, já se taky mluvím. Počkej, pojď spojit do pana Malé. Ježišmarja, já bych vystoupil. Maxfeld. Je to jedno. This train terminates here. All Hej, ale tam se nedá, pane učitele, nikam to.